Tak vážený pane předsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové, tady už zaznělo od mých předřečníků i od pana předsedy Vondráčka, jak jemné nuance můžou být v interpretaci nějakého vyřčeného názoru. Já jsem viděl ta vystoupení pana předsedy Vondráčka a chtěl bych připomenout věc, kterou jsme tady vlastně před týdnem i my všichni slyšeli prostřednictvím pana předsedy jeho vystoupení, protože slovo dělá muže, slovo dělá i ženu a tady u toho pultu zazněla taková vzpomínka nebo inspirace pozicí speakera, který v dané chvíli odhazuje tu stranickou legitimaci. Já bych chtěl nejen pana Vondráčka, ale i třeba pana Kolovratníka požádat, pokud vystupují v médiích z pozice své funkce, on v té debatě byl z pozice funkce předsedy Poslanecké sněmovny, tudíž hovořil za Poslaneckou sněmovnu, aby byl velmi opatrný v těchto vyjádřeních, protože to, že by nějakým způsobem jsme relativizovali vážnost jednání nejen mandátového imunitního výboru a i budoucího hlasování Poslanecké sněmovny ve věci vydání pana Andreje Babiše a pana Faltýnka, to rozhodně není názor této Poslanecké sněmovny. A jistě jste si všimli, že i u té debaty tam vždycky vyskočí, z jaké pozice ten člověk mluví. A já si myslím, že skutečně v případě, kdy pan Vondráček vystupuje z pozice předsedy Poslanecké sněmovny, by měl být velmi opatrný, jak tuto závažnou situaci komentuje. Já děkuji a děkuji i panu předsedovi, že zde vystoupil s vysvětlením, přesto upozorňuji, že právě ty nuance dělají tu ten politický obraz o tom, jak tady ve sněmovně jednáme. Děkuji. Já vám děkuji. Věřte mi, že zvažuji a že budu ještě opatrnější.